Čaute, díky moc, že jste přišli podpořit, nečekal jsem, že vás přijde tolik, díky moc, můžeme začít. Jo. Okay. Starou hloupých ovcí nevidí, kam to směřuje. New World Order, po zaletí se to plánuje. Evropská unie, fašistická mumie. Peníze, možnosti, svoboda, iluze. Myslíš, že jsi svobodný, si to píchaškem trail. Dennodenně ze vzduchu, o tom nemáš ani pojem. Stejně jako že 11. září má na svědomí americká vláda. Žádný Milánek, žádná praví teroristi chodí zakaz za 100 000. Nemůž hloupý jedno, jestli vládne levice či pravice. Je to falešný pocit, že v demokracii politici jsou jen figurky korporací. Udržovaný bez strachu je nástroj, jak je ovládat. Terorismus, globální oteplování nástrah. Ta čistka prasečí, všechno to byla lež. Bill Gates řekl vakcíny se moc. Už ano nejde politice o zájmy občanů, ale o zisk bohatých elitářů, bankéřů, televize, média, showbusiness, skeci. Falešná propaganda lidí žijou v lži. The industry don't give a fuck about you. A new world order is a conspiracy. What the human race is suffering from is mass hypnosis. We are being hypnotized by people like this. Newsreaders, politicians, teachers. Fuck a beat. Listen to the words of the damn song. Od malé tě učí se být ve všem nejlepší. Potom to tak dopadá, každý se být největší. Tymice, mozky, žádné duševní hodnoty. Všichni co jen auta, baráky, úspěchy. Bankéř, manažer, má peněz víc než to. Dennodenně na burze žádný činnost pro společnost. Chudým se mi poskytou buďky vytváří dluhy, aby jim pak vzali to poslední od huby. Zatímco běre stěry celý život hledal lék na rakovinu. Nemá z peněz ani polovinu. Nikoho nezajímá, že peníze jsou podvod. Že je všechno na dluh a že je konec hodnot. Lidi jsou poslední materiální hodnotou. Přece to byl plán, jsem poslušnou ovečkou. Lidi tráví práci stále víc a víc času. Nemají čas na děti, zdraví, duševní krásu. Děti vyrůstají demenči bez morálních hodnot. Vyrůstají další naprogramovaný robot. Odsuzujete děti a odsuzují společnost. Jak můžete ti, aby se špatnou kořenou vyrostl krásný strom. Žijem ekonomické moudrosti, školství. Smětiště nepotřebných informací. Zapomeň na vlastní názor, nevymýšlej, nevytvářej, pokud tě to neuživí. Rychle na to zapomínej. This world will change massively in a short space of time. When it happens, when people start doing en masse what they know to be right, rather than the usual everyday, every second form of decision making. What's right for me in this situation? Lidi ve světě ty dostali opuštěm po hlavě za to, že demonstrují míru a pokorně proti korupci. Jsou zastavit ten hnus, tohle je svoboda. Fašismus, televizi tohle neuvidíš ani náhodou. Jenom ti nejvyšší rozhodujou, co nám ukážou. Lidi jsou masově hypnotizováni skrz média. Reklamy jsou obsazování. Dezinformace, populace pro zisky. Z peněz se za hlavní motor naší vaší mysli. Aby odvedli pozornost od důležitých faktů. Jako devastace našich přírodních zdrojů. Vždycky tu byl někdo, kdo chtěl ovládat celý svět, nebuď naivní. Stejně je co bojí dnes. Od starověkých faraonů po králu Anglie. Ilumináti, pokrevní linie. Ten, kdo se míří, je prej naivní. Utopista do systému neschopný se zařadit. Pacifista, kdo ukáže pravdu, je konspirační blázen. A ten, kdo je odsuzuje, má sobě zdrojí baze. Chudoba zavíděno, denně více všechny války v historii. Za to není nikdo zodpovědný. 1% lidí vlastní 40% bohatství. Tohle je šílenství, tohle je šílenství. Because this world is such a, and when I say this world, I don't mean it ideas, I mean everyday, everything such successful, you wanna be like Trump, push, step, crush. That's
that's how it all is. It's like, nobody ever stopped it, you know what I mean? Right, let's stop that. And everybody's smart enough to know Bych chtěl říct jednu věc, že jsem rád, většinou hiphopové koncerty probíhají tak, že tam moc nejde o ty slova a prostě lidi skáčou, bancujou a tohle, takže jsem rád, že byl jsem připravený na to, že na moje koncerty budou chodit spíše posluchači, takže je super, že nasloucháte a nemusíte prostě bouncovat, jak to bývá zvykem na... Jdem na další věc. Tohle kytarku hrá můj kamarád Ondřej Černý. Myslí do voda, dneska žádnou kola. Když si stačil chleba maslo, dneska meká žádná bola. Steroidy pro chudáči, co si respekt nezaslouží. Svaly místo mozku, potom každý mladý touží. Lidi zdrží promyslovým děvkám jako Jay-Z, Lady Gaga. Přitom všichni perou satanový kouří. Tohle není umělectví, ani upřímné vytváření, ale mechanické vypočítavé vyrábění. Ilumináči ti předkládají loutky a ty to žereš. Miloval jsem Eminem a on ti neřekne, že to sere. Tepláky, šátky, image, kterou mu vymysleli a pak mi řekni, že se necítíš ani trochu obelhaný. Skurvená Amerika vymrdala půlku světa, já mrdám na vaše PR start David Guetta. Jebu vám na vaše Nike, Adidas si otvírej oči. Čínské lidi si denně kvůli tomu rozjíždávají prsty. Vidím se, jsem jako mladý milovat traje šaty. Zemi, která má na svědomí Hiroshima, Nagasaki. Materialismus mi mozek zatemnil. Jsem ty se mladý, jestli ví, kdo je vytysan do doufám, že mě slyšíš, děro, měl si vždycky pravdu. Nejradši by si mi za ten šátek na hlavě vracel facku, já to nechápal. V hlavě NBA, jak je to slova, tak rád bych věděl, že mě slyší někde tam zora. Doufám, že mě slyšíš, děro, měl si vždycky pravdu. Teď už vím, jak je to, teď už to moc dobře chápu. Pocit, který jsi měl, když jsi kolem sebe sledoval, jak se každý druhý z materialismu radoval. Teď to kolem sebe sleduju, teď to vidím já. Doufám, že si na mě pišně, je mi teprve 22. Budu potřebovat ještě hodně síly, tak rád bych tě ještě jednou spatřil. Pamatuju slova jedné učitelky, říkala, vzpomínám na ten zlom, kdy začali západní filmy dávat do telky. Pre děcka mi ten, co dávali první večer na Nově, Alligator, Likvidátor, Terminátor, yeah. Je mi smutno vidět mladý, jak žijou tu pro něj lež a každý patek se mění na opilou zvěř. 90% času myslí na show a sex, bez toho jsou prázdniny naplnění, no stres. Máme tu ještě tolik, jak odvrátit směr. Tvoje energie je nesměrem dovnitř, ale ven. Tam je to místo, kde herci na pódium hrají. A ten, kdo pronikl do zákulisí, všem tu hru pravdou kazí. Prej šaty dělají člověka, šaty ničí člověka. A všichni mi zvyní, chápu, že je pravda od věka. Každý myslí na to svoje teplo a zatím jako tak od léta. Akorát místo za světlem, co temná. Svět to totiž není nikde jde než tady a teď. Proto cestuj do sebe a možná fakt poznáš celý svět. Zvírat se touto cestou znamená být vlastními sílej. Pravda je totiž věc, která je prostátní aktuální lež. Nevědomí myslí, že vy přitom jsou pozadu. A ty si rupak, co jim pravdu kazí jejich oslavu. Šířit pravdu znamená být nesmírnou odvahu. Proto mě mrzí, že už nemám možnost dát ti děrou za pravdu. Doufám, že mě slyšíš, děrou, měl si vždycky pravdu. Teď už vím, jak je to, teď už to moc dobře chápu. Pocit, který jsi měl, když jsi kolem sebe sledoval, jak se každý druhý z materialismu radoval. Teď to kolem sebe sleduju, teď to vidím já. Doufám, že si na mě pišně, je mi teprve 22. Budu potřebovat ještě hodně síly, tak rád bych tě ještě jednou spatřil do sebe aspoň chvíli. Díky moc. OK, všichni někdy netřeba i bojovat za pravdu. Pojďme všichni refrén. Pojďme refrén. Naše země vážné, proč nikdo neslyší. Moc nevidí, pravdu přehlíží. Vem všechny pravdu, pravá dostává. Nestáme cenu všeho, to tu ničeho. Jsme odchozím finančního systému. Peněz a lodění, průmysl, to je od nás na tři. Jsme odpovědnosti za budoucnost naší civilizace. Posledná slovo, je náš nabídě. Chceme prý
hranice Evropské unie. Nechceme nic, co směřuje globalizaci, chceme být zase nezávislí. Přestat to vážera, začít produkovat. Chceme, aby odstoupili politici mocou rukou mladých lidí, co nemají rodiny, vidiny, finanční motivy, nejsou zkažení. Zaberou tymi systémy, byli mafiány, biznis záměry, nesmysly společnosti se staly normální, že si stát půjčuje banky za úroky legální, který platí obyčejní lidi ze svých daní. Přijďte ten podvod i bez přiznání. Jsem mladý smrad, ani to mi nebude popírat. Můžete mě mít za blázna, ale umím počítat. Telefon šéf, rovná se banka, televize než ústava, vláda, vlajka. Chceme, aby šéfem každé banky byl stát bez obušku a chceme demonstrovat celé Československo, dejme si slib, že právo na svobodu si nenecháme vzít. Že když bude třeba, budeme stát po boku, silní odhodlání zleva zprava cítit oporu, bez rozdílu vyznání. Barvy pletí národu, zbavení předsudů se postavíme. Naše země pláče, protože nikdo neslyší. Oni si nevidí, pravdu převidí. Vyčekne pravdu, tak na právo stání. Stáme si rušeho, ale hodnotu ničeho. Jsme otroci finančního systému, peněz na to. Otevří svou mysl, tohle otázka 3. S odpovědností za budoucnost naši synů a dcer. Já jsem záskol, teď máš na výběr. Chceme, aby nadřízení respektovat podřízené. Konec vaší šikany, práva máme rovnocenné. Neustále vyvíjení tlaku, udržování ve strachu ze ztráty zaměstnání. Chceme naše prachy za práci, za zakázku, nečekat 2 měsíce na výplatní pásku. Všechno platí předem a dostáváme pozdě. Z ruky do umývíte ve spodní vrstvě. Konec privilegií z platnosti velkých firem. Malí živnostníci musí živit zaměstnance, platí nájem. Všechno je to promyšlené, aby si lidi brali úvěry, půjčky zvýhodněné. Když se na to nemůžu dívat, srdce mi to rve. Jak se naše matka o ten celý život tře. Zasloužili by víc než starosti a stres. Tohle není život, tohle neustála křeč. Povstak s láskou, chceme zdravé potraviny, zboračový centra, zpátky naše farmy. Nebo aspoň farmy na půl jako v zahraničí. Hned je plná eček, naši duši nám to ničí. Chceme rýka čistý vzduch, začíná být nepříčetný. Někde limit se čítí, osudná překročený. Chceme, aby lidské zdraví bylo víc než průmysl, víc než krizi za podnikatelství. Naše země pláče, proč nikdo neslyší. On si nevidí, pravdu převidí. Vyčekne pravdu, tak na právo stání. Snadem se všeho, ale hodnotu ničeho. Dohodnocí finančního systému, peněz a všichni svou mysl, tohle otázka cti. Odpovědnosti za budoucnost našich synů a dcer. Poslan s láskou, teď máš na výběr. Chceme, aby školství dětech rozvíjelo tvořivost. Vlastní názor, duševní zdraví, žádná složitost. Nepotřebné informace zruší do boje. Nedělejte z dětí memorující. Přestaňte nám se západu tlačit propagandu. Všechny média osuda, začněte být pravdivá. Nezávislá jako naši hrdinové legendy. Novináři nebo kterým překladači agendy. A dřív začne vyžadovat směny tam venku. Začněme sami u sebe, tam uvnitř. Jenom tam zakoupíš tu nejcennější vstupenku. Na cestu pravdy, jak už děti, tak ujdi. Už není místo pro sobectví a hloupost. Už není čas, potřebujeme odvahu a moudrost. Povstaň s láskou, uvnitř svého svědomí. Největší činem přestane Seš to ty, jsme to my. Ok, jdem další song. Legendary. Yo. Hudba trošku víc na vás. OK, pro mě samě, žijte si po svoje, ale vzpomeň na mě, ať to bude dlouhové, až se naše děti zbudí, nebudou mít svobodu, až mi platou číme nepo porodu. Až budou pod 100% kontrolou, odkazané na pravidla sepsané elitou, která toto plánuje, kurva nediv se, nemáme ani baru, počítáme peníze, až nebudu mít možnost se informovat, ty kurvy chcou internet kontrolovat, všichni protivládní konspirační blogy zablokovat, buď v klidu, polem tě nepřestanou zasobovat.
Akorát soukromí přestane existovat. Každou tvoje myšlenku budou chtít monitorovat, aby tě to nutili nikdy nepičovat. Potom ti nepomůže ani kurva meditovat. Budeš moc svoje dítě samozřejmě čistou lásku naočkovat. Zadete pak nakupovat. Supermarket plný krásný výživný keče. Říkali to v reklamě pro zdraví vaši. Doma na talíři nejdou ani jednu zdravou věc. Chama chemie, ale to už je vlastně teď. Takže díky našim předkům, že udělali hovno, že nám teď strkají jeli přímo. Tak jako někdo šupe pervitin. Ciný kraj ve vzduchu, barium, arzenik. Z kohoutku ti teče kvůry, dáme si jednu z 30.